jinde. Jo, jako když jsem tady. Teda půjdem, jo? Jo. Takový mini tričíčko. Jo, no. Jo, mini bag. Mini bag. Pojď, teď si koupím ložišky, pojď. Pojď, jsem taky koupila. Tady. Co chceš? A jo, na té brány. No, bo nechceš? Mě už docela začínají bolit nohy, jak jsme to už matlali, ty vole. No jednou, a když to říkám já, tak ty říkáš, ne, nohy mě ještě nebolej. Takže doufám, že se vám tohleto video líbilo. Jak jsme vám ukazovali teďka ten koncert na tohleto městečko, kudy jsme šli. Au. Městečko. No, městečko. Městečko záhad. Městečko Palermo. Palermo. Takže čemu.